My jsme přijeli na půdu favorita soutěže a první třetinu nám trošičku trvalo a rozkoukávali jsme se, ale od druhé třetiny si myslím, že jsme byli rovnocenným partnerem domácímu týmu a soupeř předvedl kvalitní výkon, ale naši mladíci se s tím dobře popasovali a musím říct, že jsme hráli nepříjemný hokej a samozřejmě rozhodujou přesilové hry a to se nám dneska potvrdilo, že my jsme přesilovky nevyužili a soupeř si utkání vzal přesilové hře. My jsme tam měli i spoustu šancí, ale vzhledem k tomu mládí, takže ty šance zatím nevyužíváme, přesilové hry nehrajeme tak, jak bychom chtěli, ale dneska tady některý kluci si splnili svůj sen, odehráli nákladně utkání, hrál proti ním Jarda Jager s Tomášem Plekancem a samozřejmě i další hráči Kladna, ale tyhle ty dva. A my tady máme hráče ročníku 2-4 a myslím si, že to pro ně byl i hokejový svátek. Tak určitě jsme začali první třetinu dobrým pohybem, měli jsme šance, vytvářeli jsme si celkem tlak na soupeře, ale jako už několikátý zápas nám nepodařilo proměnit více šancí. A od druhé třetiny si myslím, že to nebyl výkon hodnej úrovně našeho týmu a můžeme být vlastně jedině rádi, že jsme to zvládli za 3 body.